musíme zajet na chatu, musím se podívat na tatu. Chtěl bych se za ním podívat, tra la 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 la.
Tak jak se ti to líbilo, Radečku? Já už patráďu. Ven, někam tamhle ven. Asi budu za chvilku trošku žádlit, to vypadá. Možná žádá jiného chlapa o péro. O pérko. Aha, že byl vyškubla, jo? No. Jo, Zuzka taky říkala, že je hezký den. Já jim dám, tyjo. Ještě moment, ještě já to nemám. Zuzi, ještě to drž. Hele, já si snad udělám fotku s tím ten. Nějaký vtipný komentář. Zuzka s ptákem na ruce. Tak. Dobrý. Jo, dobrý. Tak co, Harry? On byl, no. On byl. Ty jsi ještě Jinička, lásko, taky to, jo. Prosím. Filipkem. Jo, já jsem u ní. Tak ty ho budeš držet, jo? Tak já ti připravím 20 korun, jo? Druhou ruku to budeš ze spoda. Tak snad dobře. Harry, ne, ještě se Harry podívá na nás, má Nikolka. Haru ne. No, podívej. Ten tam lítal, víš, že jo, Jeňo? U nás. Ale ona je to, představ si, že to je samička. Tu ruku si můžeš zase položit. Nebo si to podrž tu ruku, pod tím, pod tu rukavicí. Ty to se do záběru. Tak, Harry, koukni na mě, čumákuj na mě. Tak, no jo, to bude teda. Jo, je tam ptáček, je tam pípí. Je tam pípíňáček. Nešahat Fifo na ptáčka. Teda. Jsme tam, jo? Ty je fuka. Fifo. Ne,